Zdravím vás. Dovolte mi, abych vás pozval na naši již druhou konferenci o modularitě. A věřte, že opět to nebude vůbec o nějakém stavitelství, o komně, ale bude to o modularitě jako takové. Dnešní život je opravdu někdy hodně složitý. A častokrát musíme řešit hromady různých problémů právě tím, že využíváme mnoho různých aplikací a právě modularita nám dokáže vše zjednodušovat. Principy modularity se projevují všude. My jsme zjistili, když jsme se snažili získat nějaké přednášející, jak je to fantastické téma pro mnoho oborů. A takže modularita se projevuje například v našem mozku, projevuje se ve medicíně, ale taktéž třeba při návrhu modulárních reaktorů, projevuje se například v architektuře, ale taktéž zřejmě byla v dávných civilizacích. A nám se podařilo dát dohromady 6 řečníků, kteří zdánlivě jsou nesourodí, ale spojuje jedno téma, a to je modularita. Přijďte do Zlína, který je Amerika v České republice. My vám ukážeme, jak by mohl vypadat Zlín, kdyby Baťa neskončil svou činnost někdy před druhou světovou válkou. Přijďte k nám a přijďte se podívat, jak používáme modularitu my a kterou můžete používat i vy. Myslete modulárně a přijďte se nainspirovat.